Zdravím všechny, tady zase Atlas a dneska tu je další díl z Counter Strike. Dneska hrajeme se jména. Hello, nice community pack. A hrajeme mapu Overpass. A dneska dáme jenom jednu hru, omlouvám se, ale prostě není čas. Ok, nice. Dobrá hlava. Nice. Pojď ještě toho druhýho. Nice try. Sorry, sorry. Ok, takže... A tady je jednu duálky, já jsem nějaký cowboy, jo? Bang bang. Ok, já půjdu na šlát. Jinak dostanu zase nějakou si hlavičku. Buď jo. A jo. Okej. Okej, tipku. Okej. Okej. Si počti. Okej. Okay. Nice, a poslední je tam nahoře. Nebo ne? Jo! Zase bude tam nahoře zakrampené jak největší krysa. Poslední je v hovnu určitě. Zase bude čekat. He is in heaven. Oh, sorry. Je, tak není v hovnu, je na sajtu. Pojď týpku, to zvládneš. What? Jo, má. Scoutu. Yes. Konečně první kolo. Good job. Okej. Mám tady moji krasavičku. Vypušuju, jo. A ještě vypušuju. Tak já jdu pomoct this typkovi. OK. OK. Pojď typku to zvládneš. Yes. Okay, good job. Job. Thanks. Okay, tak jdeme nahoře. Já. Jdeme prostě tam. Fun. No i počkám na tady toho kluka. Poslední je tady.
Yes. Nice. Týpek tam ne, mě tam nečekal. Je jediný, co můžu říct, je good job. Ej, sice jsme druzí, ale whatever. Tak tam pořád chodí. Já si zase na něj počkám. Ok, jsou tam dva. Tak klačneš. Ti věřím. Ok, nice. Jo, půjde tam. Ne, tak ne. Asi to byl jeho. Tak pojď, typko, máš bombu. Ok, tak budeme komentovat. No tak to je komentace level max. Pojď, typku. Jen podle mě v hevnu a... Poslední bude podle mě... Byl v konektoru, co tam dělal. Bylo teda poslední místo, kde bych čekal. Bude, jo, poslední. Já vezmu lipu a jen tak for fun. Letí tam. Na něj čekat. Jsou tam oba dva. Já jsem mám operázkou už, ale už jsem prostě naštvaný. Až tady to bude nějaký Rusa. No, je tam snad, takže podle mě jo. Jo, jdeme do. To bych. A udělám to, co dělá ten typek, prostě to vypušu. Tak já budu hlídat. Čert. Good job. To jsme zvládli velmi guta, tohle koleso. Já koupím MP7. Pak bere MP9. Což je na patu. Možná, nevím, ale ti koupám ještě. Dal si zvládli. OK, on uhořel, tak to je jiný. 5-5 to je. OK, já teďka půjdu. Sukablit. Já to vypušu. Na něm dám pana Flasha. Kde mě ani flash, však nemám. Prosím, nedívejte se. Dva. Jak tady, že tam byly dva? Okej. Spíš tam hodně příště morta. Got this, přesně tak. Ješ typku, jo, ješ. Nice. Ok, poslední je tady. Nice. To už jsem se bál, že ho nezabil.
Bych ho zabil. No, kdybych se nezabil, tak se podpálím sám. Takže to by byla taková ostuda. Tak je rašuje, tak já ho... Good job. Keep going short. Je tady? No, je tady. Já půjdu tady odsaď. Ukáž, kde je. Nice. Super, takže jako ještě to asi, možná to vyhrajem. Tak jo. Vezmu prostě jako fun, 250 si vezmu. Jo, týpku. No, je to tak na stejně. Prej ne. What? Ok, poslední je short. Já to flashnu. Okej. Okay. Ty to zvládneš. To jsi měla trošku lucky. Nice, hitnul ho. Kdyby vypla krev. Pojď jí popadl mě low. Pojď jí zleva. Yes! Yes, ty to zvládnu. My blade. No, přesně tak. Se nevím, co to pořád má, rusky neumím, ale whatever, že jo. Nice. Good job. Jo, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, dejte like, odběr, sdílejte tohle video kamarádům a u dalšího videa zatím nazdar.